Ahoj děti, jsme na straně nadepsané D1 a pouštíme se do prvního cvičení. Jaké je zde zadání? Jednoduché, ano. Opakuj. Co budete opakovat? Básničku. Básničku k novému písmenu D. Tady je velké D, tady je malé D. Jste připraveni? Dobře, tak opakujte. Datel nese malý dárek. Dudek Eda má dnes svátek. Dort si ale nedají, raději my zhledají. Výborně. Poprvé jste zopakovali básničku k písmenu D a nyní vás poprosím, abyste samostatně vyhledali v básničce a označili velká i malá D. Prosím, přerušte video, až vyhledáte všechna D v básničce, vraťte se, porovnáme řešení. Děkuji. Tak i já jdu vyhledávat d. Když tak mě zastavte. Začínám na prvním řádku a vy už na mě voláte, že tady je jedno. Datel. Mhm. Datel d. Nese nic, malý nic. Dárek. Tady říkáte, dobře. Na prvním řádku je to všechno. Dudek, tady jsou dokonce dvě, d na začátku i uprostřed. Dudek, eda, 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 taky má d, tady je jich, a ještě tady něco bude. Dnes svátek, to tady byla úroda. Jdeme hm? Jedeme na třetí řádek. Dort má také d na začátku. Si ale. Jo, říkáte stop. Mm -hmm, jo, tady v prostředku. Já bych to přehlíd. Děkuju. Nedají. -ra, tady je taky d. -ra, raději. Hmyz. A tady už si dám větší pozor. Děkuju. Tak, všechno? Říkáte, že ano. Jeden, Dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já jich mám 10 a vy? Taky? Dobře. Tak fajn. Takže jsme hledali malá a velká d, nebo velká a malá d. A ještě jednou po mně, prosím, zopakujte básničku. Připravení? Tak jdeme na to. Datel nese malý dárek. Dudek Eda má dnes svátek. Dorci ale nedají. Raději mi zhledají. A vy už víte, proč jsem označoval ty obrázky, protože nyní budeme říkat tu básničku z paměti jen podle obrázku. Tak nejdříve to zkusíme společně. Říkejte se mnou. Datel nese malý dárek. Dudek Eda má dnes svátek. Dort si ale nedají. Raději hmyz zhledají. Výborně, jde vám to, tak přerušte video a řekněte si to samostatně a potom se ještě vraťte. Ještě jednou to potom řekneme společně. Držím vám palce, přerušte video. Tak, a ještě jednou, na závěr, společně. Datel nese malý dárek. Dudek Eda má dnes svátek. Dort si ale nedají. Raději hmyz hledají. Výborně, naučili jste se perfektně básničku k písmenu D.